Dobrý den, přátelé! Je tu poslední říjnové pondělí, první pondělí od zpětného posunu z letního středoevropského času na běžný středoevropský čas? Tedy nevím jak kde, ale u nás nesprávně zvaný čas zimní. Zimní čas je totiž u nás často chybně zaměňován za běžný středoevropský čas, který platí mimo období letního času. Zimní čas je totiž něco jiného. Je shodný s univerzálním časem nultého poledníku a platil u nás pouze krátce, od 1. prosince 1946 od 2 hodin do 23. února 1947 opět do dvou hodin. A jen pro doplnění. Pásmový středoevropský čas, ve zkratce SEČ, je posunutý o plus jednu hodinu od univerzálního času nultého poledníku zjednodušeně řečeno od Greenwiche a byl u nás jako ve většině zemí Evropy povinně zaveden od 1. dubna 1893. No a dnešní pondělí je 303. den roku, přičemž má svátek Tadeáš. Jistě uznáte, že jméno Tadeáš je jménem pozoruhodným. Několik výkladových teorií nositeli jména přisuzuje mnoho ušlechtilých vlastností. Muž jménem Tadeáš může být chytrý, sečtělý, manuálně zručný a také odvážný, může se řídit svým srdcem a být přímo darem od Boha. K těmto přednostem lze ještě přidat výsadu, kterou se nemůže pišnit příliš mnoho jmen, a to tím, že nemá ženský protějšek. V řečech na západ od nás, včetně polštiny, zní fonetické jméno velice podobně. Ovšem maďaři jej znají jako tádé a rusové jako fadej. Mužské křestní jméno Tadeáš nemá zcela jasný původ. Obvykle se překládá z hebrejského slova tádaj s významem rozumný, chytrý, šikovný, smělý nebo odvážný. Tak by zněl i výklad jména Tadeáš. Jméno však bývá spojováno i s arabským slovem Tady, které znamená prsa, hruď, případně srdce. Další výkladová teorie jméno vysvětluje jako boží dar či chvála Boha. Jméno by tak pocházelo z řečtiny a bylo by odvozeno od jména Theodoro, z česky Teodor. Takže si můžete vybrat. Tadeášů dle posledních známých statistik je prý u nás 9039 a tudíž je na 164. místě, co se oblíbenosti týče. Ovšem jeho oblíbenost je až někdy v posledních letech, protože věkový průměr je podle o něch statistik údajně 13 let. A dalšími, kteří dnes slaví své jmeniny, jsou ti, kteří nesou jména a že jich je dost, Arzen, Asterius a Asterie a Asta a dále Claudius a Claudián, Zenobie, Hvězdoslav a Chrubroš. Po dlouhém výčtu dnešních oslavenců, kterým samozřejmě všichni přejeme vše nejlepší, tu mám ještě významný den týkající se našich východních sousedů. Jde o deklaraci slovenského národa, zvanou také Martinská deklarace z 30. října roku 1918, která proklamovala připojení Slováků k nově vznikající ČSR. Tím můžeme plynule přejít k malému historickému okénku a to doslova malému, protože zase počase mám pocit, že se toho v našich dějinách 30. října moc neudálo. Roku 1975 se do zahrádkářské kolonie v Suchdole, kdy při piloty nezvládnutém přiblížovacím manévru k přistávací ploše se zřítilo jugoslávské dopravní letadlo typu DC-9 společnosti Inex Adria Airways, ve které zahynulo ze 120 lidí na palubě 79. Pamětníci si na tuto katastrofu jistě vzpomenou. Tak se radši podívejme do světa. V roce 1905 ruský car Mikuláš II souhlasil se zřízením státní dumy, voleného legislativního orgánu carského Ruska. V roce 1938 způsobila paniku po celých spojených státech rozhlasová adaptace hry Války světů H.G. Wellsa. A dnešní historické okénko uzavřeme 30. říjnem 1941. To začala jedna z velkých bitev východní fronty druhé světové války, bitva o Sevastopol. A protože dnes nemám pro vás žádnou pranostiku, tak ten dnešní úvod uzavřeme u nás zaznamenanými teplotními rekordy. V roce 1920 bylo nejchladněji, minus 6,8 stupně Celsia, zatímco o 98 let později, v roce 2018, bylo nejtepleji, to naměřili plus 19,7 desetin stupně Celsia. Tím úvod končí a monitor se může vydat na svou pouť mediálním prostorem. A dnes začneme takto. Portál Oriental Review přinesl zprávu Washington Post o americko-ukrajinské špionážní alianci, která potvrzuje obavy Ruska o bezpečnost. Překlad tohoto článku zajistil zvědavec. Pro mainstreamová média bude nyní mnohem obtížnější vnutit svým cílovým skupinám názor, že ruská speciální operace byla údajně v uvozovkách nevyprovokovanou invazí. Mainstreamová média vždy popisují ruskou speciální operaci jako nevyprovokovanou invazi a proto bylo tak překvapivé, že Washington Post právě informoval o americko-ukrajinské špionážní alianci a potvrdil tak obavy Ruska z bezpečnostních hrozeb vycházejících z této země. Článek nazvaný Ukrajinští špioni s hlubokými vazbami na CIA vedou stínovou válku proti Rusku. Podrobně popisuje, do jaké míry má CIA od roku 2014 převažující vliv na ukrajinskou SBU a GUR. Podle jejich nejmenovaných ukrajinských, amerických a západních zpravodajských a bezpečnostních zdrojů jejich tvrzení novináři Washington Post údajně ověřili u mnoha zdrojů s nezávislými zpravodajskými proudy. CIA doslova vytvořila zcela nové ředitelství SBU a od základů přebudovala GUR. Pro všechny praktické záměry a účely ukrajinské špionážní agentury fungují jako američtí zmocněnci již téměř deset let, což tudíž činí USA odpovědnými za vše, co od té doby udělali. Patří sem i zavraždění nejméně půl tuctu ruských agentů, vysoce postavených separatistických velitelů nebo spolupracovníků před zvláštní operací, z nich jeden byl zabit v Moskvě a desítky dalších po únoru 22. První část tohoto odhalení potvrzuje, že USA vedli svou zástupnou válku proti Rusku prostřednictvím Ukrajiny dlouho předtím, než bylo Rusko nuceno zahájit svou speciální operaci jako poslední možnost, jak udržet integritu svých červených linií národní bezpečnosti, které Washington postupně narušoval. Pokud jde o druhou informaci, Washington Post rovněž uvedl, že SBU byla zodpovědná za vraždu Darí Duginové loni v létě navzdory popírání ze strany Kieva a její zdroje jí sdělili, že žádná větší operace SBU nebo GUR neprobíhá bez rozvědky, tiché či jiné, od Zelenského. Toto odhalení usvědčuje ukrajinského vůdce ze zapojení do všech teroristických útoků, které jeho strana provedla od února 2022, včetně útoku na Krymský most, na němž se podílel nevědomý komplic, který byl následně vyhozen do povětří. Vzhledem k tomu všemu bude nyní pro mainstreamová média mnohem obtížnější obalamutit své cílové publikum, aby si myslel, že ruská speciální operace byla údajně nevyprovokovanou invazí, protože Washington Post ze všech zdrojů právě potvrdil své obavy z bezpečnostních hrozeb ukrajinského ražení. CIA po celou dobu zaměstnávala zpravodajské agentury SBU a GUR této země, aby vedli zástupnou válku proti Rusku, což činilo větší konflikt při zpětném pohledu nevyhnutelným. Konec konců nikdy neexistovala reálná šance, že by se USA dobrovolně vzdali převažujícího vlivu, který nad nimi získali po Euromaidanu, neboť to jim umožnilo udržet u moci prozápadní loutkový režim na Ukrajině a tím upevnit americkou moc ve východní Evropě. Tato bývalá sovětská republika se proměnila v proamerickou diktaturu, která bezohledně porušovala všeobecně uznávaná lidská práva vlastního lidu a současně představovala pro Rusko stále širší škálu hrozeb. To vše posloužilo k opětovnému upevnění dříve upadající unipolární hegemonie Ameriky nad kontinentem tím, že prostřednictvím Ukrajiny rozdělila a ovládla EU a Rusko, což vyvrcholilo tím, že se tam NATO po úplném ovládnutí státu CIA tajně rozšířilo a vyprovokovalo tak speciální operaci. Je samozřejmé, že USA by reagovali podobným způsobem, kdyby fašistický puč vedl k tomu, že by ruské špionážní agentury získaly kontrolu nad Mexikem s cílem rozdělit a ovládnout USA a Iberoameriku. A nyní si poslechněte, co napsal první ruský Cargrad o Blízkém východě. Invaze do Gazy začala. Konec Izraele. Dlouho slibovaná pozemní operace Izraele v pásmu Gazy tedy téměř začala. A není pochyb o tom, že jejím skutečným cílem není boj proti zlému Hamásu, ale úplná likvidace dvou a půl milionové palestinské enklávy, bez ohledu na státy IDF, tedy izraelských obraných sil, a oběti mezi palestinskými civilisty. Vše začalo kolem sedmé hodiny ranní místního času. Proběhla nebývale mohutná a nutno říci, že se ztrátami na životech dělostřelecká příprava s využitím letadel, bezpilotních letounů, tanků a dělostřelectva. Objevily se dokonce zprávy o použití systému HIMARS a do Gazy vtehne 85 tisíc vojáků a masa obrněných vozidel. Pro komunikaci poskytl Izraelcům všechny své satelity a Starlink Elon Musk a vypadá to tedy, že soudní den začíná. Nenechávej naživu jedinou duši. Deuteronomium 20.16 Technicky vzato, Izraelci šli zničit Hamás ale jak zcela správně poznamenal náš minister zahraničí Sergej Lavrov. Je nemožné zničit Hamás, aniž by byla zničena Gaza s většinou civilního obyvatelstva. Izraelské vedení to také dokonale chápe a je zřejmě připraveno tak učinit, protože v sázce je prestiž izraelských obraných sil a politická budoucnost Netanyahu a osobně pod vlivem propagandy a touhy po pomstě za spoluobčany zabité bojovníky Hamásu vstupují izraelští vojáci do enklávy, aby se pomstili a těžko od nich očekávat nějakou schovývavost vůči civilistům. Zvláště poté, co izraelský minister obrany Joav Galant označil všechny palestince za polozvířata, a priori sprostil své vojáky jakékoliv odpovědnosti za válečné zločiny, Což, jak jistě uznáte, velmi připomíná to, co kdysi dělal Hitler. A nejstarší záložník izraelských ozbrojených sil, 95-letý Ezra Jahin, když byl pověřen, aby napomínal a inspiroval vojáky izraelské armády, mluvil takto: Porazte a vyřijte Araby a nikoho nezapomeňte. Zničte je, jejich rodiny, jejich matky a děti. Tato zvířata už nemohou žít. Každý žid se zbraní musí jít a zabít je. Pokud máte arabského souseda, nečekejte, jděte k němu domů a zastřelte ho. Takže nikdo nebude ušetřen. Jak ostatně nikoho neušetřili ani předtím, když po tisících pořbívali palestinské děti pod troskami vybombardovaných budov a připravili nemocnice v gaze o světlo a vodu, kde stovky lidí, včetně novorozenců, umírali na chodbách, kde jim lékaři při absenci elektřiny nemohli fyzicky pomoci. A nyní existují všechny důvody domnívat se, že se připravuje cílený úder právě na nemocnice, protože Daniel Agari, vedoucí kanceláře mluvčího izraelských obraných sil, již uvedl, že Al-Shifa, největší zdravotnické středisko v Gaze, slouží jako místo velitelského centra Hamásu a také další nemocnice. A přestože to palestinci kategoricky popírají, kdo na západě dnes věří palestincům a ne Izraeli? Zvláště po nedávných Bidenových prohlášeních, že nevěří palestinským zprávám o víc než sedmi a půl tisíci mrtvých, včetně víc než tří tisíc dětí. Další vývoj situace závisí především na taktice, kterou Izrael zvolí a na tom, jak daleko se rozhodně dá zajít. Mezinárodní expert Andrej Koškin uvádí: Američané doporučují svým izraelským podřízeným taktiku bodových úderů a akce speciálních jednotek, které pronikají do pásmy gazy. Za tímto účelem dokonce vyslali generála Jamesa Gleena, který se v Iráku podílel na dobití Falúže, jež byla zničena do základů. Netanyahu a Galán však již prohlásili palestince za polozvířata, což znamená invazi a kompletní vyčištění celého území. Mazaný Netanyahu však souhlasí s podpisem invazního rozkazu pouze tehdy, pokud jej podepíší všichni ministři jím vytvořené vlády a s tím je problém. Ostatně, tentýž Irán prohlásil, že se v případě pozemní invaze do gazy připojí a arabský svět slibuje Izraeli v tomto případě dalších pět front. S tímto hodnocením souhlasí i vojenský expert Konstantin Sivkov. Otázka dalšího vývoje pozemní operace je založena na ztrátách, které v podmínkách městské zástavby budou pro izraelské obrané síly velmi vážné. Kromě toho existuje tlak arabských zemí na Izrael prostřednictvím USA, které nechtějí ztratit váhu v blízkovýchodním regionu. Ano, zasáhnout může i Irán v případě, že civilní státy v Gaze budou neúnosné. Trh také reagoval v očekávání eskalace konfliktu. Ropa Brent vyskočila od 2,3% na 90,48 za dolar za barel, zatímco ropa VTI o 2,8% na 85,54 dolarů za barel. Kromě toho vzrostla cena zlata, stříbra a mědi. Nic překvapivého, vše je v přírodě propojeno a pokud někdo někde udělá chybu, okamžitě to ovlivní několik dalších. Stejné je to i s politickými událostmi. Jakmile někde prudce zlevní lidský život, Reálná aktiva rostou na ceně. A jak to dopadne pro svět, to se teprve dozvíme. Co budeme muset platit? V případě plnohodnotné pozemní operace budou ztráty při nejmenším velmi značné, nelikatastrofální. Nejen pro Hamas a civilisty v Gaze, ale také pro izraelské obrané síly. Zvyklé bojovat s chlapci házejícími kameny nebo s teroristy samotáři jsou na to sotva morálně připraveny. Je to jako ve známém vtipu o dvou vesušincích. Mikoško, pojďme zabít Moskaly. A když oni zabijí nás, proč by nás měli zabíjet, vždyť nejsme Moskaly. Pevní pokus o vstup útočných skupin podporovaných obrněnými vozidly do gazy se zřejmě nezdařil. Podle prohlášení vůdce Hamásu a Lího Baraka. Díky Aláhovi se pokus okupačního režimu zaútočit na gazu ze tří stran nezdařil. Armádní jednotky okupačního režimu byly přepadeny palestinskými odbojovými silami na východní a severní straně pásma gazy, utrpěly těžké ztráty a byly nuceny ustoupit. Objevily se nepotvrzené zprávy o šesti tancích zasažených raketami Kornet a Jasín, vážných ztrátách na životech izraelských obraných sil a odsunu masy raněných vrtulníky. To však Izrael nezastaví, což znamená, že situace se nadále bude vyhrocovat. Jediné, co ji může zastavit, jsou extrémně vysoké ztráty, které mohou radikálně ovlivnit morálku armády i Netanyahuovu politickou budoucnost. Jak správně uvádí vojenský expert Alexej Leonkov. Zatím bylo reálné pouze samotné masivní bombardování. Ale když se skupiny speciálních sil s ozbrojenými vozidly vydali do obytných čtvrtí, byly sraženy na kolena. Protože Hamá se na takový scénář připravil, vykopal celý systém podzemních chodeb a vypracoval obranný plán. A Izrael se zcela zbytečně domnívá, že zničením několika patrové budovy bombou zničí i tunely pod ní, z níž může bojovník kdykoliv vylézt. Vždyť zničené město je jedna velká pevnost, kde je snadné zaminovat a zorganizovat ohnivé pytle a tunelová válka je pro útočníky jedním z nejtěžších problémů. Co je pravda, to je pravda. Nejen 300 tisíc čerstvě mobilizovaných izraelských záložníků, ale ani aktivní vojáci izraelských obranných sil nebyli zřejmě vycvičeni k boji v městských oblastech. Byli vycvičeni pro poslední válku. V uvozovkách poslední válku, ačkoliv Hama se s nimi nechystá bojovat v přehledném terénu. Když naši experti zhlédli video zaznamenávající počínání izraelských vojáků v prvních dnech konfliktu, a poté video z výcviku ve speciálně vybudované maketě gazy, upřímně se jejich kajní neprofesionalitě vysmáli. O to směšnější je, že Izraelci cvičí na maketě normálního města, přestože budou muset bojovat mezi ruinami, ať poděkují svému letectvu a dělostřelectvu, kde se dá nastažit jakákoliv cihla nebo vyčnívající výstuž, Každý tunel je napěchovaný bombami a na každé střeše zničené výškové budovy, kam se kvůli zničeným schodištím a výtahům ani nedá vstoupit, může číhat bojovník připravený na setkání s Aláhem a trpělivě čekat na svou hodinu, který, pokud se dole objeví obrněná vozidla nebo skupina vojáků, na ně okamžitě schodí něco vybuchujícího. A takových bojovníků má dnes Hamás tisíce, a bude jich každým dnem víc a víc, protože rodiče mnoha dětí zabitých bombami je budou chtít pomstit. A voliči určitě neodpustí Benjaminu Netanyahuovi stovky rakví izraelských vojáků, které proudí z gazy. No a co? Ano, Izrael samozřejmě doufá, že USA, které Netanyahu a k takovému konečnému řešení palestinské otázky pravděpodobně dotlačili, zakročí a zabrání jeho zabití. Ale i tady to může dopadnout jinak. Například Šlepčenko, vojenský zpravodaj prvního ruského, uvádí, že podle některých amerických médií začala Čína předělávat své mezikontinentální balistické rakety DF-5C na protilodní střely, takže mohou zasáhnout americkou letadlovou loď z vesmíru, a to i na druhé straně planety. Pokud ano, pak zdravíme americké úderné skupiny letadlových lodí ACG, které zdědili z do politiky dělových člunů, které, jak se ukazuje, se také připravovaly na poslední válku. A teď se podíváme do necenzurované pravdy. Čelní klimaalarmisté vyzvali VHO, aby vyhlásila klimatickou krizi jako novou zdravotní nouzi. Pokud se opravdu detailně zajímáte o nové diktátorské dokumenty VHO, změny mezinárodních zdravotních předpisů a pandemická smlouva, pak vám jistě neušlo, že VHO zmiňuje, že v její kompetenci nebude pouze zdravotní krize ve smyslu pandemie, ale také klimatická krize. Tuto oblast do značné míry v rámci změn mezinárodních zdravotních předpisů i pandemické smlouvy pokrývá politika jedno kde je to skutečně víc o životním prostředí než o zdraví. Toho se nyní chytili skorumpovaní rádoby vědci, kteří pomáhají razit největší lež v dějinách lidstva. Zatučné granty a dotace šíří v mainstreamu nesmysly o škodlivosti CO2 produkovaného lidskou činností. Nicméně v poslední době se ukazuje, že stále více lidí chápe, že celá klimatická agenda je jeden velký podvod. Zřejmě to je důvod, proč se nyní tato skorumpovaná klima-alarmistická sekta obrací na VHO. Pokud by se jim podařilo ve spolupráci s touto podvratnou organizací skutečně klimatickou nouzi vyhlásit, došlo by k vítané zámince pro urychlení zavádění 15-minutových a chytrých měst či prosazování změny jídelníčku od masa k hmyzu, umělému masu či veganství. Dotklo by se to však zřejmě i provozu aut na fosilní paliva, například zákaz výjíždění v neděli a podobně. Omezení cestování, především pak letecké dopravy, ale je možné, že by došlo i na klimatické lockdowny. Šéf redaktoři několika tzv. vědeckých časopisů, které publikovali neadekvátní studie k posílení covidového narrativu a zároveň odmítali kritické hlasy, touží pro příští krizi. Ve společném prohlášení vyzvali VHO, aby údajnou klimatickou krizi vyhlásila za příští celosvětovou zdravotní nouzi. S ohledem na pandemickou smlouvu VHO a změny mezinárodních zdravotních předpisů by to značně usnadnilo nastolení ekodiktatury. Skupina šéf-redaktorů různých vědeckých časopisů vyzývá organizaci Spojených národů, vlády a zdravotnické odborníky, aby společně zvážili změnu klimatu a ztrátu biodiverzity jako celosvětovou zdravotní nouzi. Tvrdí, že rostoucí sucha, lesní požáry a záplavy ničí život a přírodu na planetě, což zase urychluje změnu klimatu způsobenou CO2. K takovým událostem ale podle studií vůbec častěji nedochází. Stejně tak různé studie vyvracejí teorii změny klimatu způsobené CO2. Redaktoři zde tedy nehorázně šíří dezinformace, což lze obecně chápat jako známku toho, že z narrativu o klimatu nějakým způsobem profitují. Přestože se autoři správně vyjadřují k významu přírody pro lidské zdraví a ohrožení životního prostředí rostoucí urbanizací, svá tvrzení delegimitizují pochybnou klimatickou propagandou. Požadují větší přerozdělování peněz z daní do rozvojových zemí a okamžitá mezinárodní opatření na ochranu klimatu. Toto riziko v kombinaci se závažnými zdravotními dopady znamená, že by VHO měla prohlásit nedělitelnou klimatickou a přírodní krizi za celosvětovou zdravotní nouzi. Tři požadavky na to, aby VHO vyhlásila situaci za stav ohrožení veřejného zdraví mezinárodního významu jsou: Za prvé, vážná, náhlá, neobvyklá nebo neočekávaná událost, Událost, která má dopady na veřejné zdraví přesahující státní hranice postiženého státu a může vyžadovat okamžitou mezinárodní akci. Zdá se, že změna klimatu splňuje všechny tyto podmínky. I když zrychlující se změna klimatu a ztráta biologické rozmanitosti nejsou náhlé nebo neočekávané, jsou rozhodně vážné a neobvyklé. Vyzýváme proto VHO, aby učinila toto prohlášení před nebo na 70. světovém zdravotnickém schromáždění v květnu 2024. Nejsou přijímána žádná konkrétní opatření, místo toho citují workshop z roku 2020, kde se sešli vědci z oblasti klimatu a životního prostředí a zjistili. Mezi klíčové body patří zkoumání alternativních vizí dobrého života. Přehodnocení spotřeby a plítvání, změna hodnot v souvislosti se vztahem člověka a přírody, snižující nerovností a podpora vzdělávání a učení. Jak vypadá globalistická alternativní verze tzv. kvality života, je již známo. Neměli byste nic vlastnit, měli byste se pouze zcela podřídit. To platí stejně pro všechny lidi, kromě samotné samozvané elity. Co dělá výzvu autorů označovaných mainstreamem jako experti tak absurdní, je fakt, že nic z toho, co se propaguje a požaduje na údajnou ochranu klimatu, ve skutečnosti životnímu prostředí neprospívá. Naopak opatření jako přechod na zelenou energii a podpora e-mobility mu škodí. Plánované regulace v důsledku čistého nulového šílenství zhorší světový hlad. A tím zničí zdraví lidí na celém světě. To, že takzvaná věda, která se v posledních letech objevila jako pouhý propagandistický orgán farmaceutického průmyslu, mluví o vztahu člověka a přírody, je v skutku bizarní. Vždyť právě tito představitelé místo toho, aby doporučili to, co nám příroda nadělila, používali genové terapie a vnucovali lidem experimentální preparáty jako zachránce. Důsledkem byl nespočet zdravotních problémů, kterým by se dalo předejít, kdyby se imunitní systém lidí posílil přirozeně, ale to by nepřineslo Big Farmě žádné příjmy. Všichni ti vědci, kteří toto podporovali, by ani neměli používat slovo vzdělání, protože to, co ve skutečnosti chtějí, je indoktrinace. Více než 200 zdravotnických časopisů, které v letech COVIDu často publikovaly nekvalitní, narrativu věrné studie s masivním zkreslením, zatímco kritické práce například o vedlejších účincích experimentální vakcíny neměly šanci být publikovány, podporuje i klimatickou agendu. Každý vědec, který zajistil, aby se kritická fakta takto nedostala na veřejnost a zároveň zabránil diskurzu, který je pro vědu tak důležitý, se trvale diskvalifikoval. S ohledem na plánované de facto uchvácení moci VHO prostřednictvím mezinárodních zdravotních předpisů a pandemické smlouvy, může dojít k vyhlášení stavu nouze na základě narrativu o klimatu, což by umožnilo konečné zavedení ekodiktatury. Pokud se nestane nic zásadního, tak k vyhlášení klimatické nouze i se všemi důsledky může dojít už v roce 2025, kdyby měly změny mezinárodních zdravotních předpisů začít platit. No a na to předcházející navážeme z téhož zdroje. Co nyní mohou země udělat pro zpomalení celosvětového převratu VHO? Doba, kdy měly být schváleny vysoce diktátorské změny mezinárodních zdravotních předpisů, se nezadržitelně blíží. Nyní je nejvyšší čas na podání výtky proti změnám mezinárodních zdravotních předpisů. Pokud by se našlo třeba jen několik zemí, které tuto výtku podají, pak by to celý proces schvalování výrazně pozdrželo. Sice by se zcela na smlouvě jako takové příliš nezměnilo, ale alespoň by se odsunula doba, kdyby tyto změny začaly platit a prozatím by zůstávaly v platnosti původní mezinárodní zdravotní předpisy. Oddálení platnosti nových diktátorských předpisů z roku 2025 na rok 2026 by mohlo pomoci nejen zemím, které podají výtku, ale i zemím, jejíž vlády jsou v plném souladu s diktátorským pojetím nových předpisů. V našem případě jde o neprůstřelnou situaci, neboť tyto úpravy plně podporuje jak EU, která dokumenty VHO vyjednává za všech 27 členských zemí, tak naše vláda, která patří dokonce k nejhorlivějším zastáncům diktátorských dokumentů, a to jak změn mezinárodních zdravotních předpisů, tak pandemické smlouvy. Nicméně některé jiné země by mohly mít vstřícnější politické vedení země. Jisté je, že například vlády, které plně podporovaly covidovou diktaturu a nucené očkování, budou také v souladu se změnami mezinárodních zdravotních předpisů. Naději tak mohou být jedině takové vlády, které vznikly až v období let 2022-2023 a rekrutovaly se z politiků, kteří se proti covidové diktatuře silně vymezovali. Každopádně jakákoliv členská země VHO nyní může pomoci nejen vlastním občanům, ale také ostatním zemím, které mají vlády podporující diktát VHO. Navrhované změny mezinárodních zdravotních předpisů VHO a navrhovaná pandemická smlouva bylo pro ní používáno mnoho názvů, naposledy pandemická dohoda, Byly vytvořeny jako prostředek k přenesení řízení a kontroly pandemí nebo jiných mimořádných událostí v oblasti zdraví z národních států na VHO. Navrhované dokumenty vyžadují, aby národy přijali cenzuru pouze za použití narrativu VHO o veřejném zdraví a dali VHO široké pravomoci kontrolovat, které léky lze užívat a které lze potlačit kontrolovat rychlý vývoj výrobu a zavádění vakcín, poskytovat ochranu odpovědnosti za tyto produkty, kontrolovat cestování na hranicích, zavádět očkovací pasy a řídit další oblasti života, které ještě nebyly určeny. V květnu 2022 byly schváleny změny navrhované Spojenými státy ve stávajících mezinárodních zdravotnických předpisech VHO, které urychlí přijetí budoucích změn. O tom bylo rozhodnuto v zákulisí na výročním zasedání Světového zdravotnického schromáždění v roce 2022 a neproběhlo žádné formální hlasování. Rozhodnutí bylo učiněno konsensem v uvozovkách konsensem, když žádná země neznesla námitky. Změny přijaté v květnu 2022 se budou nadále řídit starými pravidly, dokud v květnu 2024 nevstoupí v platnost nové změny. Stará pravidla uváděla, že změny vstoupí v platnost 24 měsíců po přijetí a národy budou mít 18 měsíců po přijetí čas na formální nesouhlas s novými změnami. Národy, které se proti změnám vymezí, by stále podléhaly starším verzím mezinárodních zdravotních předpisů, nikoli nové verzi. Změny přijaté v květnu 2022 dali zemím pouhých 10 měsíců na to, aby se odhlásili nikoli 18 měsíců a způsobili, že nové změny stoupí v platnost po pouhých 12 měsících nikoli po 24 měsících. Tyto nové harmonogramy se vztahují na změny zvažované v květnu 2024. Podle stávajících pravidel, která stále platí, se však státy mohou do konce listopadu 2023 odhlásit ze změn z roku 2022, které urychlují přijetí budoucí změn, tedy 18 měsíců po květnu 2022. Národy, které zašlou VHO velmi krátkou, dokonce jedinou větu, Formální výjimku ohledně změn z května 2022 budou mít stále 18 měsíců nikoli 10 na to, aby se odhlásili z budoucích změn a 24 měsíců po jejich přijetí nikoli 12 do budoucnosti. O to později vstoupí v platnost změny, jejich schválení očekáváme v květnu 2024, protože k jejich přijetí je potřeba pouze nadpoloviční většina hlasů ze 194 členských států Světového zdravotnického schromáždění. Místo toho, aby vstoupily v platnost pro všechny národy už v květnu 2022, jak je dosud v plánu, vstoupí v platnost až v květnu 2026. A země, které se odhlásí ze změn z roku 2022, budou mít o 8 měsíců více času z 10 měsíců na 18 měsíců na to, aby se odhlásili z budoucích změn poté, co budou schváleny. Kromě zpovalení zvýšené rychlosti, kterou se VHO pokouší získat suverenitu nad národním zdravím a řízením mimořádných událostí, půjde o vyslání zprávy do světa, že země, která se proti změnám mezinárodních zdravotních předpisů vymezila, není spokojena s tím, co VHO dělá. To by mohlo povzbudit další země, aby učinili stejný krok. A dále tu mám i nadhled live. České šapito má své hvězdy. Petr Fiala v Izraeli. Před ním tam byl minister zahraničí Lipavský. Jistě se brzy dočkáme výletu Adamové Pekarové nebo Tajvance vystrčila. Chybět bude už jen naše soukromá bohyně války Černochová. A jestliže ještě nedávno byl oblíbenou destinací našich koaličních politiků Tajvan či Kiev, teď se na první místo dostává Tel Aviv. I to svědčí o tom, že jejich podpora Izraele důvodem zbystření prostého českého občana. Pokud stojí naši přední politici za Izraelem stejně jako důsledně lezli do pozadí šéfům tajvanského protičínského čikijevského protiruského režimu, znamená to, že je s preferováním Izraele něco v nepořádku. To jen na okraj. Pěti koaliční skutečné úspěchy vnímají pouze samotní členové partají spolčených v tomto prapodivném subjektu postaveném na dvou potřebách a to na odsunutí babiše od moci a na udržení se u poloprázdného koryta. Je totiž stále plnější, než je tomu u zbytku národa. 108. většina v parlamentu momentálně drsně vyučuje Babiše a ukazuje mu, jak promrhal roky, kdy byl u moci. Možná se z toho poučí Fico na Slovensku. Babiš za necelá dvě volební období nebyl schopen vymést chlév na kavčí horách, což lze považovat za zásadní chybu. Dokonce si lze myslet, že právě prostor poskytovaný tehdy médií, především státoprávní ČT, opozici v podobně ODS, stan a TOP 09 zlomil Babišovi vas. Drsná protibabišovská propaganda přihrála nesourodé vznikající pěti koalici plnovoličů, přičemž jejich dnešní vystřízlivění po poznání, jak moc fiala lže, přišlo pozdě. Pozor, důvěřivců v lepší zítřky z pěti koalicí je stále dost, vysvolební volební preference ODS či Pirátů. Stejné chyby se Babiš dopustil v oblasti politických neziskovek. Dlouhé prsty Soroše a liberálů se v sektoru, jehož králem je člověk v tísni, projevují už dlouho. Původně financované společnosti ze zahraničí se postupně přisály na státní rozpočet a my všichni tak financujeme škodlivou činnost stáda trojských koní. Devastace charakteru začíná už na školách, kde si liberálové vychovávají z našich dětí svůj dorost, připravený v počátku dospělosti volit Green Dealové šílence. Obrovské množství pro život nepoužitelných absolventů vysokých a středních škol je výsledkem systematického vymývání mozků přičemž nedostatečné vědomosti v nich uložené doplňuje právě nalévárna z oblasti politického liberálního segmentu. Nelze se poté divit tomu, koho mladí bez zkušeností se skutečnou demokracií volí. Naivní zelená ideologie hrající na záchranu planety jaksi ignoruje skutečné globální problémy, kterými nejsou CO2, automobilismus či cestování ale spíše militantní pseudoliberální vnímání světa potlačující logiku, fyziku, přírodu a realitu. Babišovi chyby jsou nevratné a spolu s ním sklízíme plody jeho špatného úsudku. U moci tak jsou lidé, pro které je důležitější, jak je vnímají prohnilé instituce, například Evropská komise, než jejich voliči či oponenti z řad českých občanů. Pekarová Adamová se bije hrdě do prsou poté, co údajně v celé Evropě obdivují naši vládu za zvládnutí migrace, což je v tomto případě přísun milionu Ukrajinců prchajících nikoli před Ruskem, ale ve skutečnosti před kievským režimem, ženoucím je dopředem prohraného a američany vyvolaného boje. Fialu a spol nijak prosperita České republiky nezajímá, Udělal si z ní zdroj vlastní zahraniční popularity. V podstatě se skládáme na Jeho svatozář, ta je pouze v jeho snu, se kterou se pohybuje v místech, kam později směřují naše peníze. Ne, nejsou to české školy, nemocnice či továrny. V čele státu tak máme soubor sebestředných klaunů. Jeden je na hradu i se svým loutkovodičem kolářem, druhý ve Strakovce pod vlivem Washingtonu a Lejnové. Třetí a čtvrtý ve vedení obou komor parlamentu a poté řada dalších ve vedlejších rolích. A my potichu sledujeme trapné výkony těch toborců s červeným nosem v hledišti Šapito, nazvaném Česká republika. Občas dokonce někdo zatleská, ovšem možná jen ten, kdo dostal vstupenku na představení zadarmo, případně jde o přímého spolukonfidenta implantovaného mezi ostatní do hlediště možná také o nesvéprávného diváka s omezeným výhledem. Toto tvrzení podporuje zjištění, že byly v hledišti zahlédnuti tleskající cemper, hřebenář, pribáň a pár dalších. Na Slovensku už představení skončilo, tady jsme v jeho polovině. Přestože se většině diváků nelíbí, zdáhají se ho odchodem ukončit. Cirgus tak jede dál, a hlavní hvězdy zmané, že mají pocit, že jsou obdivované. Reklamní oddělení se snaží sečmu síly stačí. Jeho provoz platíme také částečně my. A kde ne, je svázán se zahraničním proliberálním kapitálem. Každý z nás dopracuje, odvádíme stále se zvyšující daně, aniž bychom řekli dost, se podílíme na sebedestrukci. Pár lidem už to došlo dávno a snaží se vzepřít systému. Někteří se přizpůsobili a umí na něm vydělávat, aniž by poškozovali ostatní. Dále tu je mnoho parazitů přicucnutých na něm a nakonec je většina, která ho financuje. Buřiči jsou naháněni a vyhledáváni státní zprávou, parazité profitují z bezcharakternosti či naivity a zbytek jsou sponzoři bezpráva vystavit své logo. Tak kam patříte vy? Teď jen krátce. Na novinkách jsem si včera přečetl, že naše ministrině války Černochová vyzvala k vystoupení České republiky z OSN. Učinila tak v sobotu večer na sociální síti X. Reagovala tak na páteční rezoluci vyzývající k humanitárnímu příměří ve válce mezi teroristickým palestinským hnutím Hamas a Izraelem, kterou přijalo valné schromáždění OSN. Česká republika ji jako jedna ze 14 zemí nepodpořila. Když se to vezme kolem a kolem, tak svět má obrovskou kliku v tom, že tahle dáma je ministrní obrany dnes už nevýznamné země. Být ve vlivné funkci v nějaké světové velmoci, tak by tento svět už neexistoval. Tahle ženská by jej zlikvidovala. Upřímně řečeno, jsem nucen si položit otázku, jak je možné, že člověk s tak pochybným vzděláním, s dřívější pofidelní praxí v bance a člověk, který místo racionality se nechá ovládat emocemi, to dotáhl tak daleko. Inu, takový je dnešní nemocný svět. Ovládají jej mravně závadní lidé, kteří mají zbraně, ovšem k tomu mají v uvozovkách upřímný úsměv. Co mi z toho plyne? Je víc než zřejmé, že máme ve vedení státu lidi poněkud mdlého rozumu. O tom asi nikdo, kdo trochu sleduje naší politickou scénu, nepochybuje. Ovšem, že jsou tam lidé postižení šílenstvím, to je tedy unikum. Domnívám se, že by u všech našich volených orgánů, tedy parlamentu, senátu, prezidentského stolce a zejména, opakuj zejména ve strakovce sídlícího orgánu, měl být bez ohledu na náklady zřízen odbor psychiatrických pracovníků, vybavený svěracími kazajkami a polstrovanou místností s klikou pouze zvenku, ne pědinci, kterým šíblo, jsou pro společnost vážný problém. No a nakonec jsem si nechal linku procházkovou, která napsala Inkviziční praktiky se vrací, aby demokracie vzkvétala. Platon: Žijeme ve zvláštních časech, kdy mladí i staří jsou vzděláváni velži a ten, který se odváží říkat pravdu, je nazýván šílencem či bláznem. Nevím, zda Platón tento opatrný text sepsal před nebo až po popravě svého učitele Sokrata, odsouzeného na smrt občany Aten za to, že svým hledáním pravdy a výchovou ke kritickému myšlení kazí mládež. Hledání a šíření pravdy bylo vždy rizikovou činností jednotlivců či nevelké skupiny vůči zavedenému systému oficiálně nastolených pravd a pravidel ale ani odstrašujícími tresty se nikdy žádný režim trvale neudržel při životě. Pokaždé, když v Čechách režim krachne, vyvalují se vlny z dola. Staré křivdy se veřejně propírají a odsuzují v médiích, jejich zaměstnanci se neštítí toho, že když se ty křivdy děli, tak je sami prezentovali jako spravedlnost. Z odsouzených se stávají rehabilitovaní a publikum má nové svaté mučedníky. Jejich životní příběhy nejprve vychází jako seriály v denním tisku, pak v knižní podobě a zároveň se připravují dokumentární i hrané snímky. V těch si s povděkem zahrají i aktéři, kteří v době před krachem režimu mu sloužili bezbázně a studu. Půch 50. let u městského soudu v Praze. Sfilmovat příběh paní učitelky Martiny Bednářové však bude po krachu současného režimu náročné. Obecné sympatie sice vzbuzuje už teď, ale která herecká celebrantka v pozdějším středním věku má charakterové zázemí pro pochopení a stvárnění role, Kterou Martina Bednářová sehrává jen na příkaz svého svědomí a tím boží připravený scénář. Režii se ale vymknul i červnový nepravomocný rozsudek Obvodního soudu pro Prahu 6, který paní Martinu Bednářovou sprostil obžaloby za popírání genocidy a dalších trestných činů, když své žáky učila kriticky myslet. A nespoléhat se na jediný zdroj informací o příčinách válečného konfliktu na Ukrajině. Za názor obžalovaná souzena být nemůže a nebude, konstatovala soudkyně Klára Jantošová. U soudu se netleská ani neděkuje, a tak paní soudkyni vyjadřují své uznání až teď. Po jejím neočekávaném osvobozujícím verdiktu nastaly překotné změny v připraveném scénáři. A původně epizodní role státního zástupce Richarda Petráska byla rozšířena na roli vedlejší a připsáno pro ní odvolání k vyšší instanci. I u Městského soudu v Praze, jehož senát s předsedkyní Hanou Chaloupkovou v trestním případu padní Bednářové rozhodl 25. října tohoto roku, sehrál významnou vedlejší roli státní zástupce Aleš Cimbala pod tíhou nevyvratitelných argumentů obhajoby nabídl, že se spokojí s vyslovením viny, neboť výrok o vině by přiměl výchovný efekt a upustí od navrženého trestu podmíněného odnětí svobody a zákazu vykonávat pět let pedagogickou činnost a práci s dětmi, pokud obžalovaná projeví lítost nad svým skutkem. Paní učitelka lítost neprojevila. Odmítla tuto krysí cestičku. Jednak by tím popřela osvobozující verdikt prvoinstančního soudu, ke kterému byl nyní případ znovu vrácen pro doplnění důkazů, ale především paní Martina jako sečtělá česká žena, navíc absolventka filozofické fakulty, dobře zná příběhy těch, co v 50. letech se soudy pod nátlakem spolupracovali, projevovali líto za skutky, ze kterých byli obžalováni a sami pro sebe žádali nejvyšší tresty. V mnoha případech je pak i dostali. Toto dnes vytipovaným vyníkům sice nehrozí, ale inkviziční metody směřující k tomu, aby chybějící důkazy byly suplovány přiznáním a projevenou lítostí obžalovaného, jsou stále používané. Kacíři a poslušní Už ve středověku byli stateční jedinci, kteří lítost ani při použití útrpného práva odmítli projevit nálepkování jako nebezpeční kacíři spochybňující jedinou povolenou pravdu. Jan Hus skončil na hranici, stejně jako později i Giordano Bruno. Galileo Galilei své učení před tribunálem římské inkvizice odvolal, jsem zde, abych byl poslušný, a uchránil se tak před mučením a popravou. Byl zhledán vinným a zbytek života strávil v domácím vězení. Od ojedinělých církví povolených návštěvníků se dozvídal, jaký obrovský zastrašující vliv měl na evropské vědce a intelektuály demonstrační proces s ním. Například René Descartes upustil ze strachu z inkvizice od vydání svého stěžejního díla Le Monde. Galileovy spisy byly na seznamu zakázaných knih. Index Librorum Prohibitorum a jeho dialogy, kvůli kterým byl v roce 1633 odsouzen, byly ze seznamu bludných spisů vyškrtnuty až roku 1835. Učenec Galileo Galilei, nazývaný otcem vědy, zemřel v 77 letech roku 1642. Rehabilitován byl až Janem Pavlem II. v roce 1992. Mr. Jan Hus nebyl rehabilitován dodnes. Církev svatá, která je věčná, nemusí s přiznáním svých starých chyb a projevením dostatečné lítosti nad nimi pospíchat. Pokroucené paragrafy Lidská, světská spravedlnost nelpí na dogmatech, ale funguje podle platných zákonů. Ty se přepisují a vyvíjejí podle aktuálních politických režimů, které se v prostoru střední Evropy mění poměrně často. Minulý režim, který je dnes nazýván totalitním, se bránil proti šíření pro sebe nepohodlných názorů a poznatků tím, že kriminalizoval jejich původce i přenašeče. V oblibě měl především paragraf 98 trestního zákona o podvracení republiky. Po vítězství demokracie a zakotvení listiny základních práv a svobod do ústavy se svoboda projevu, názoru a šíření informací staly zaručenou samozřejmostí. Ale jak šel čas, ukázalo se, že některé informace jsou vlastně dezinformace a jejich šíření porušuje demokratické principy. A tak si osoby činné v trestním řízení místo zrušeného paragrafu 98 nově oblíbily a účelově vyšlechtili paragraf 405 popírání, spochybňování, schvalování a ospravedlňování genocídia. Dosah tohoto paragrafu je zdánlivě omezenější a tresty jsou nižší než při stíhání za podvracení republiky ale v rukou vyšetřovatelů státních zástupců a některých soudců je to paragraf přizpůsobivý, jehož univerzálnost padne na každého účelově obviněného, stejně jako kdysi kladivo na čarodějnice. Ale přesto, že se pružnost paragrafu stále zlepšuje, autorita režimu se stvrkává. Je možné, že Senát městského soudu v Praze takzvaně šlape vodu a hraje o čas, když vrátil případ zpět na obvodní soud s žádostí o doplnění důkazů. Pokud tato bezvládná vláda padne dřív než konečný verdikt nad paní učitelkou Bednářovou, bude politický proces s ní asi zastaven. To ale neznamená, že spravedlnost vítězí, pouze nespravedlnost se zdoláváním překážek unaví a dá si na chvíli pauzu. V té oddechové chvíli ale nastoupí právníci a vymůžou paní Bednářové rehabilitaci. Rehabilitace znamená očištění od předchozího odsouzení či obžaloby. Je to postup, jímž se napravuje újma způsobená předchozím rozhodnutím vydaným podle právních předpisů, které jsou později sledány vadnými. V Čechách, respektive v Československu, proběhly od roku 1918 čtyři vlny politických rehabilitací, poslední po roce 1989. Mnozí z odsouzených v dobách totality byli očištěni až posmrtně. Současná vláda mravních velikánů se ale přičiňuje o to, aby se dnešní odsouzení a souzení podle vadného a hojně zneužívaného paragrafu 405 dočkali své rehabilitace ještě zaživa. Solidarita mnoha lidí, pro které se paní Martina stala symbolem odvahy a pevného charakteru, se ale projevuje už teď ve formě finančních příspěvků, které pomáhají nezaměstnatelné paní učitelce držet svou rodinu nad vodou. Státního zástupce Petráska sbírka pobouřila. Zjevně ho ale nepobuřuje, že se dnešní demokratický režim po vzoru minulého totalitního snaží své vytipované nepřátele nejen stíhat, odsuzovat a společensky ostouzet, ale také připravovat o práci v oboru a časem i o důstojný život. Paní učitelka Martina Bednářová, průběžně dehonestovaná v českých médiích, včetně veřejnoprávních, která lokajsky slouží potřebám dne v zadání cizí režie, sice nemá tolik titulů jako současný premiér, někdejší rektor Masarykovy univerzity, avšak na rozdíl od něj pojala akademický slib při své někdejší promoci velmi vážně. Cituji její slova když jsem přesně před 30 lety promovala na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, složila jsem akademický slib. Přísahala jsem při něm na žezlo, že se budu s neúnavnou pílí věnovat humanitním studiím ne pro zisk, ale proto, aby byla šířena pravda a aby se jasněji skvělo její světlo, na němž spočívá blaho lidského rodu. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou!